Zátah kriminalistů proti dílerům drog na Bystřicku byl úspěšný. V České republice bylo v loňském roce hlášeno 861 případů klíšťové encefalitidy. O titul mistra republiky bojovali kulturisté Vežďáře nad Sázavou. Dobrý den, vítejte u 1. květnového opravdu horkého zpravodajství Televize Vysočina. Úspěšný zátah proti výrobcům drog za sebou mají policisté z oboru obecné kriminalistiky. Ve čtvrtek 19. dubna v podvečerních hodinách se jim podařilo zadržet trojici mužů z Bystřice nad Pernštejnem podezřelých z výroby pervitinu. Nezákonnou výrobou a distribucí omamných látek se muži zabývali průběžně od loňského května do letošního dubna. Pomocí léků obsahujících pseudoefedrin a dalších chemikálií vyráběli pro svou potřebu pervitin. Drogu dále distribuovali zdarma i za úplatu dalším osobám. Zatčení pachatelů v obydlených oblastech Bystřice probíhalo v součinnosti se zásahovou jednotkou. Zásahová jednotka se na těchto akcích podílí z důvodu vlastně zadržení pachatelů. Nevíme, jestli byli odbrojeni nebo ne. Podezřelá trojice vyráběla drogy několikrát týdně. V případě celkového množství se tak jednalo o několik stovek dávek. Kriminalisté hodnotí zásah jako velice úspěšný. Během šetření se podařilo odhalit i rozsáhlou distribuční síť mezi mladistvými, kdy nejmladšímu odběrateli bylo pouhých 16 let. Jeden z podezřelých byl za obdobnou činnost již v minulosti trestán. Pachateli, který se dopustil již opakovaně drogové kriminality, hrozí trest odnětí od 2 do 10 let. Dalším dvěma hrozí trest odnětí svobody na 1 až 5 let. Policistům se při domovních prohlídkách podařilo zajistit i takzvané varny, kompletní prostředky a pomůcky pro výrobu pervitinu. Klíšťová encefalitída, limská borelióza a tularémie. Tyto a další choroby přenáší klíšťata. Jsou nebezpečná lidem i zvířatům. V loňském roce bylo v novoměstské nemocnici hospitalizováno na 29 pacientů s encefalitídou. Jeden na následky onemocnění zemřel. I přes značná rizika je dosud očkováno pouhých 19% české populace. Jen v loňském roce bylo v České republice zaznamenáno na 861 případů encefalitidy. Počet onemocnění boreliózou byl téměř 4,5 tisíce. I přes osvětu a informovanost se lidé stále dostatečně nechrání. Vakcinace proti klíšťové encefalitidě stojí několik set korun. Řada pojišťoven na očkování přispívá. Průlom očkování, to znamená, že pacient onemocněl, i když byl očkován, tak za poslední 3 roky jsme to měli u jednoho pacienta. Očkování je možné celoročně, provádí je i praktičtí lékaři. Během jednoho roku musí pacienti absolvovat 3 dávky. Přeočkování pak probíhá v 3letých intervalech. Nejvíce jsou ohroženi lidé starší 50 let. Důležitá je i hygiena a správné odstranění klíštěte. První věc je, že samozřejmě by se ta místo přisátí mělo vydezinfikovat ještě předtím, než s tím budeme manipulovat. Udává se, že nejlepší účinek z hlediska snížení rizika pak přenesení infekce tou limskou boreliózou jsou jodové dezinfekční přípravky a samozřejmě můžou se použít jiné. A pak buď navlhčenou gázou nebo třeba vatičkou, aby byla vlhká, tak postupně vykývat. Potom odstranění toho klíštěte, tu ránu zase vydezinfikovat. Problémy hrozí i zvířecím miláčkům. U těch je riziko parazitů vzhledem k vzrůstu srsti a častějšímu pobytu v trávě mnohem vyšší. Jedná se především o limskou boreliózu a klíšťovou anaplasmózu. Infekční zánět mozku nebyl u zvířat zatím potvrzen. Vzhledem k závažnosti projevům těchto nemocí, kde se jedná především o chronický průběh, který poškozuje trvale kloubní chrupavky a vyvolává i neurologické problémy, je proto nezbytně nutné, aby majitel své zvíře buď preventivně vakcinoval proti limské borelióze, a nebo používal osvědčené repelenty. Pro odstranění jsou nejvhodnější speciální kleštičky. Na přisáté klíště bychom neměli sahat rukama. Chránit můžeme zvíře antiparazitními obojky či spreji. Nejsnadnější je forma spot-onů, to jsou aplikační pipety, které se vylévají vlastně na záda. Jsou téměř vždy bezpečné, nevyvolávají žádný vedlejší účinky. Vysočina patří k nejrizikovějším oblastem v České republice. Nově přibyly k Vírské nádrži a oblasti Radostína nad Oslavou, Hamry nad Sázavou, kde byly evidovány již 3 případy infekčních onemocnění.
Informační a komunikační technologie zahrnují veškeré technologie používané pro komunikaci a práci s informacemi. Před 2,5 lety dostala 4. základní škola ve Žďáře nad Sázavou grant na projekt Různé cesty společný cíl, který právě ICT technologie zahrnuje. V pondělí 30. dubna byla při závěrečném semináři laická i odborná veřejnost informována o dosažených výsledcích. Projekt byl financován ze zdrojů Evropského sociálního fondu. V získání grantu pomohl škole kraj. Bylo to náročné, ale jako člověk musí tomu věnovat strašně moc času, konzultovat s krajem a opravdu oni, když mají možnost, tak jako poradí, ale opravdu je to o strašně hodně času tomu věnovat a najít vlastně to, co je zrovna v té době akcentováno. To znamená opravdu si vybrat to, na co zrovna ty dotační peníze jsou. Závěrečná schůzka přiblížila ICT technologie. Ty postupně začínají nahrazovat ve výuce klasickou výpočetní techniku či informaci. Lépe odpovídají moderní době a trendům. Oblibu v ITC si během 2 let našli i žáci školy. Mělo to ohromný význam pro žáky, protože je to motivovalo. Kupu věcí jsme jim mohli nabídnout zdarma, to znamená všechny možné třeba do Prahy a Antropos a třeba kozí farmu a další věci. A vlastně oni na základě těch svých dojmů vytvořili materiál, čímž vlastně ten dozvuk té akce byl dvojnásobný. Pedagogové hodnotí zapojení do projektu jako velice cenné. Škole přineslo nové zkušenosti a především vybavení. Do budoucna se budou snažit usilovat o další granty, které by přinesly zkvalitnění a zpestření výuky. I přes všudy přítomná úsporná opatření a nedostatek finančních prostředků se v Bystřickém kulturním domě sešlo na 200 občanů, kteří se svými finančními příspěvky rozhodli podpořit v pořadí již 3. benefiční koncert. Předchozí 2 koncerty, pořádané Lenkou Macháčkovou, uměleckou vedoucí orchestru Enkijovského, podpořili výcvik slepeckých psů v Brně. Tentokrát se amatérští hudebníci rozhodli pomoci místnímu občanskému sdružení Úsměváčci. Je to klub postižených dětí a rodičů, přátel vlastně, který jim pomáhají, aby se setkávali, protože když zůstanou doma po škole nebo vůbec chodí do školy a pak zůstanou doma, tak jim smutno, nemají kamarády a doopravdy potřebujeme, aby tvořili, aby zpívali, aby pracovali rukama, by měli, třeba chodili na koně nebo plavat, aby se prostě setkali jako zdravé děti s kamarády. Děti nejrůznějších postižení ve věku od 8 do 30 let se v klubu fungujícím více než 6 měsíců učí aktivně využívat volný čas. Dobrovolníci a přátelé pro ně připravují tvořivé dílny s art terapií, muzikoterapií a kanisterapií. Výrobky z těchto aktivit mohli návštěvníci 3. benefičního koncertu zakoupit v předsálí kulturního domu a podpořit tak handicapované v jejich činnosti. Samotný koncertní program pak byl rozdělen do 2 částí. Program koncertu se skládá ze 2 polovin. V první polovině se představí orchestr sám, pouze se solistou, klavíristou a s trubkou. Skladby hrajeme spíše moderní, filmové a v druhé polovině hrajeme samé pohádky a v pohádkách se představí právě děti z klubu Úsměváčku. A orchestr hraje dnes v plném obsazení, takže nás bude těch 27. Budou to tance na pohádkové písničky, jsou to večerníčkové písničky, anebo i z pohádek. Vystoupí asi 15 dětí plus asistenti a rodiče, protože oni sami vystupovat nemohou. Některé děti se sekne a prostě odmítne vystoupit, takže musíme vystoupit s ním nebo i za něj. Občanské sdružení Úsměváčci je podporováno městem Bystřice nad Pernštejnem. Aby mohlo plnohodnotně fungovat, je zapotřebí i charitativních darů od sponzorů a občanů. Výtěžek koncertu dosáhl úctyhodné výše 10 707 korun a pro Úsměváčky to znamená, že úsměv mohou na nějaký čas proměnit v smích. Mohutné a vyrýsované svaly, symetrické postavy a těla s nepřehlédnutelnou bronzovou barvou. Takovou podívanou nabízel o víkendu návštěvníkům Žďárský kulturní dům. Ten se stal dějištěm vrcholné sportovní soutěže. Mistrovství České republiky mužů, žen, párů a masters v kulturistice, fitness, body fitness a bikiny 2012 přilákalo do Žďáru 101 závodníků a závodnic z celé země. Utkali se během 2 dnů v 5 disciplínách, dále rozdělených do 22 výškově a váhově oddělených kategoriích. Ve chvíli, kdy nastoupí na pódium třeba 10 závodníků, tak rozhodčí, máme 7 rozhodčích celkem a rozhodčí číslo 1 si vybere, většinou si vybírá 3 nejlepší závodníky, 3-4
4 nejlepší závodníky, ti mu zapózují a on si mezi nimi vybere toho nejlepšího nebo sestaví si vlastně první nějaké pořadí. Porota se skládá z rozhodčích, kteří jsou vlastně jakoby nominovaní buď po dlouhých letech, vlastně jsou to rozhodčí jakoby nejvyšší výkonnosti. Můžou to být bývalí závodníci, nemusí to být bývalí závodníci. Vyloženě záleží na zkušenosti toho rozhodčího, který může rozhodovat vůbec na mistrovství České republiky. Závodníci museli před mistrovstvím České republiky absolvovat vyřazovací soutěže mistrovství Moravy a Slezska a mistrovství Čech. Automaticky se mohli zúčastnit pouze loňští vítězové. Účast si vybojovali i dva závodníci žďárského Best Fitness týmu. Představí se dva závodníci, Petr Bahní v klasické kulturistice na 180 cm v tuhle chvíli je na řadě, zítra má finále, dneska semifinále a zítra přijede ještě Sára Sluková, která bude reprezentovat v kategorii bikini. Každopádně ta úroveň je úžasná, teď třeba přes chviličku byla kategorie body fitness žen, kde je vlastně 10 holek a jedna, když to řeknu, lepší jak druhá, to znamená úroveň je velmi dobrá. A věřím, že další kategorie budou zhruba tak stejně velmi dobré. Divácky nejatraktivnější je soutěž Masters v klasické kulturistice, muži nad 40 let. Nejstaršímu účastníkovi mistrovství bylo 69 let. Absolutním vítězem kategorie se nakonec stal Jiří Šefr. Určitě se to nedá popsat, to jsou pocity. Já jsem vlastně závodil, je to nějakých 15-17 let zpátky, takže to je takový comeback a určitě neočekával, tady prostě nikdy se neví, kdo se na tom pódiu objeví, kdo se jak připraví. Úsilí určitě, je to sport, který se dělá na nějaký úrovni a pokud by to úsilí tam prostě nebylo, tak by se to člověk možná tolik nevážil. Pro vítězné borce bylo připraveno 22 sad medailí, pohárů a cen v celkové hodnotě 250 tisíc korun. Žďárský Petr Bahník, stříbrný medailista z mistrovství Moravy a Slezska, vybojoval v kategorii klasická kulturistika nad 180 cm bronzovou medaili. Další Best Fitness želízko v ohni Sára Sluková se neumístila na medailových pozicích. Již příští víkend čeká žďárského trenéra Vladimíra Pajíče další mistrovská soutěž. Milan Šádek bude bojovat o medaile v kategorii kulturistika mužů do 100 kg na mistrovství Evropy ve Španělsku. Fotbalisté Žďáru pokračují v boji o postup do třetí ligy. Ve 22. kole divize D vyhráli souboj na jaře neporažených týmů ve Velkém Meziříčí. Víkendové 22. kolo mělo ukázat či potvrdit možnosti a současnou úspěšnost všech třech zástupců Žďárska v D divizi. Derby ve Velkém Meziříčí bylo soubojem na jaře téměř bezchybného týmu domácích proti současnému vedoucímu celku soutěže, což potvrdila i účast 700 diváků. Hosté i bez zraněného střelce Chmelíčka a pro žluté karty chybějícího Hejdeho ukázali vysokou herní kvalitu současného kádru. Přesvědčil o tom zejména Chmelík, který se dostal jen v první půli do třech více než slibných šancí. Vedoucí gol Žďáru ale padl až v závěru poločasu z kopačky Bratršovského, kterému ideálně připravil akci Pohanka. Domácím pak ubyl z hřiště zranivší se Simr. Enormní snahu domácích po srovnání zmrazil v 64. minutě zápasu ukázkovou střelou Pohanka a o chvíli později odmítl třígolové vedení Žďáru neproměněnou penaltou Bratršovský. Velmez potom stačil pouze snížit v 70. minutě na konečných 1:2. Žďár tak zvýšil své vedení tabulky na 9 bodů před Bystrcí, o což se postarali i fotbalisté Vrchoviny, kteří tento tým přivítali před 450 diváky v Novém Městě. V týmu Brna chyběl Zedníček, v brance domácích zase brankař Vítek. Domácí chtěli potvrdit vítězné jarní tažení, přerušené pouze předtím v Napajedlích. Moc pohledný fotbal se ale nehrál. Vysoké míče nakopávané do trestného území hostů likvidoval totiž silný vítr. Z vedení se radovali už v 9. minutě fotbalovější hosté, Vrchovině se o 10 minut později podařilo z obdobné akce srovnat. Vyrovnaný průběh druhé půle vyzněl nakonec přece jen pro Novoměstské, když 5 minut před koncem spolupráce Buchty s Michalem byla korunována vítěznou trefou. Vrchovina vyhrála 2-1 a poskočila v tabulce opět na 7. příčku. Série mezinárodních turnajů pro nejmladší adepty házené. Úvodní ročník proběhl před 3 lety ve spolupráci Slovenské Stupavy a Nového Veselí. V dalších letech se připojili i Poláci a Maďaři. Poslání turnaje přiblížil výkonný ředitel zaštiťujícího grantu Vyšegrádského fondu pan Petr Wagner. Spadá to nejen do kategorie sport, ale i do kategorie výměna mládeže. Teď jsme se tady s panem Maternou domluvili i na tom, jak ten projekt budeme rozvíjet dál, takže já doufám,
že ta naše spolupráce mezi fondem a tady vlastně jednotou jeselí bude dál pokračovat. Obnáší to celkem zhruba 180 dětí a dnes se odehraje 180 zápasů, jak v obou těch kategoriích, takže je to pěkná porce a děti si zaběhají. Zlatoviny žáci získali Malacky před Telnicí a v kategorii přípravek chlapci z Ivanky pri Dunaji před Sencí. Družstva pořádajícího nového veselí obsadila v obou kategoriích třetí příčky. Zpravodajství televize Vysočina je u konce. Děkuji vám za pozornost a těším se s vámi na viděnou za chvíli u Událostí v kultuře. Nejdřív ale Lucie Topinková a projekt New Look 2011. Příjemnou zábavu.